Tak šup, kluci. Tak. Zapadne nám slunko. Protože jsme třikrát vypadli prsa. Máme zranění. Ježišmarja, teče trošku krve. Sadomachista. Tak, teďka tam vidíme holky, výrazy, úsměvy, nějaký, hoďte tam nějaký luk. Bezvadný a motorku do strany. Teď to musíme nějak ukázat, to nevím. A jeden playback. Děkovat, že jste se zúčastnili tohoto projektu a tohoto natáčení. Moc si toho vážíme, že jste do toho šli, protože to bylo fakt daleko náročnější, než jsme si mysleli. Aby jste byli jako úžasnější, než dokázala postavit. Zase profesionální, prostě skvělý. Ani jako nikdo si nepostěžoval za tu dobu, což jako bylo milion momentů, kdy už jsem viděla, že jste jeli všichni na doraz. Takže toho si jako strašně vážím, toho vašeho výkonu dneska, vůbec jako toho nasazení. A moc krát děkuju, že jste úžasný a nádherný, takže bude super video, strašně se těším, máme skvělý záběry. A doufám, že jste si to taky užili s námi. Ano! Já, když jsem psala tu písničku, tak jsem použila symboliku květiny a hadů. Květina vyobrazuje ženskost, je to symbol čistoty a had je pro mě symbol sexuality a v tom kontrastu tak mi to fungovalo a chtěla jsem vlastně oslavit tu feminitu a tu ženskou krásu vlastně v celé té diverzitní škále pro 21. století. Vlastně přišel pan s hadama, všichni samozřejmě se s těma hadama začali hrát a po chvíli vlastně jsme objevili jednu z modelek, která ho měla momentálně kolem krku a on si začal jako stahovat a začal jí škrtit. Takže to byl takový lehký bizárek. Už to nahrávám. You bitch. A s Judy se mi spolupracuje velice dobře, protože jsme se naladili úplně na stejný vibe a fakt se máme hodně blízko, takže já se hrozně těším na další spolupráce. Mně se na tomhle projektu líbí to, že umí vidět krásu tam a hledat ji tam, kde ji možná ostatní vidět neumí. Všechno ostatní je taky dobrý, jo. To se říct v nadeje, pak mi to...